Na adventním koncertu v Městském muzeu vystoupil soubor Ars Cameralis s programem nazvaným Středověké Vánoce v Evropě. Jak už samotný název napovídá, posluchači měli možnost zaposlouchat se do tónů vánočních písní, českých i evropských, převážně z období gotického, tedy ze 14. až 15. století. Členové souboru hráli na dobové nástroje. Umělecký vedoucí souboru pan Lukáš Matoušek střídal flétny, jednoručky, kamzičí roh, šalmaj, krumhorny a gotickou harfu. Jiří Richter hrál na fidulu, rybebku a citolu. Milan Langer hrál na varhaní portativ nebo středověký cymbál. Pouze mezosopranistka Oldřiška Musilová používala svůj krásný hlas, který na rozdíl od hudebních nástrojů přetrvá věky a je stále nezastupitelný. V provedení souboru Ars Cameralis si návštěvníci koncertu vyposlechli mariánské písně, latinské písně zpívané v Čechách, vánoční zpěvy evropské, latinské i české. Nádherná středověká hudba působila jako uklidňující lék na předvánoční nervozitu, spěch a navodila u posluchačů tu správnou vánoční náladu.